Zase u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak dělám ty videa. Už ještě to je Vandel Shell filmová. A jak udělat vlastně, jak to vlastně dělám a co si vlastně vybírám. Takže jo, Minecraft, Five Nights at Freddy's Song, Mechanical Instinct Remix, Instrumental od Kupty. Jo, už jsem ho, myslím, že jednou dělal, je to i nevím, ale už jsem to jednou dělal. A nebo to Kupta tvaří a něco do, že můžu ukračovat dál na YouTube, že prostě bude to skvělý, když můj nějaký objekt je něco kopiovatelný, že vždycky si vyhledám, no vždycky si kýpnu tady a mám tady tohle, vždycky buď jsem dal tohle, jo, tady si vyberu, no mám tady nejdřív, ale musím jít sem. Tohle se učinit. Pak vidíte, jestli by se mohl dát. A nebo tady mám co? To je voicemaker. Je co, já tady můžu skupinovat dvě hudby najednou. Tak se to že tady jdu. Hele. Dám je sem. Chyba já to mám tak. Tím a tím. Už tady to bylo kotno. Necháme to, já to nechám takhle. A jdeme dál. Takže takhle jo, ho se spojí po té produkci. No, to je už konec, takže to znamená, že jsem dám. Myslím, že to bude dlouhý, ale ne, bude to krátký. Jo.
Jo, nevím, jestli nebylo to tady lepší, ale aspoň, že Jakub ta hudba tady zazněla. Víte, mě to třeba změní. A jo, teď video vám taky, nepojďte se živit, co to nejde, ale po této videu. Jenže, tady hudby video dřív. Ne, tady video, tady hudba. Ježiši, to je v mým snu, že jsem dělal. Byl to jiný hudby, ale byl úplně stejný a hudba byla jiná. No, pokud má kopejtovaná, to ještě nevím, já už si vybral tady můj set. Můj set byl rozlušovaný, ale co ten sen, co, jak se jde, to co. Ale tohle byl jiný set a to jsem natáčel. Ty to natáčíš, to je skvělý. Jo, jistě jsem natáčel, já mnou kážu, jak tohle to dělám. Takže mi to kdyte rozhodně odběr a jo, uvidíte, se slyšel, vidím všem o to, že uvidíte, se slyšel, já se dím. Čus. Tomorrow is